Montag lieben Klausen Globen. Ahoj, čau, já jsem Indra. Čau. Čau. Takhle čau. Čau. Jsme na letišti v Malý Boleslavi. A dneska bychom chtěli skočit ze 4 km. Tam nebo něco skočit, jo? To bude mazec. To bude. To bude premiéra pro moje. Jo, a pro mě taky. Jo, se mnou. Mám málo lidí. Ne, vůbec. Jako myslíš, že všechno normálně skáčou? To, to chvíli, si nemyslete. Na chvíli budu vetit rukou. Veš mi věřit? No, to bys mi zbyl. Měla bys. Měla bys. Hele, tak vy u té televize, dívejte se. Za chvilečku sedneme do Era a půjdeme na to. Poletíme nahoru. Výhled úžasný, my si to užijeme. Vy si dejte zatím pohov. Asi tak minutu. Pak slečno, jo? Těšíme se. Těšíme se. O, počkej na mě. Tady mám, ona mi utíká. Asi spěchá, honem rychle už, aby bylo letadlo. Tak, a čo? Jak se ti dostalo, že jdeš skákat? To je jako takový bleskový nápad, nebo co to je? Tak to jsem tam přemýšlel už dlouho, ale kámoš byl nedávno, ale jsem to viděl video na Facebooku a jsem říkal, že to musím taky zkusit. No takhle, tak to je jasný. Tak vy u té televize koukejte a třeba přijdete taky. Teda přijdete na to, že to chcete taky. Zkusit. Jaký to je ve vzduchu? Takhle máme Aero. Tady trochu těsno, aspoň nebudeme kloptat.
Pecká bomba, tyjo, díky. Pecká. Tak to je mazec. Tak to jo, ale slibuju teda, že příště se necháme vysadit podle mě, ne podle pilota. Tak jestli můžeš tak se předvednout. Jo. Teď až to odepřítá, jo. Nejí to? Super. Víte, no zpátráci, pečka. Tatka to dá, a vy to víte taky. Čau. Dobrý. Čau. Čau. We'll be right back.
this work here, but I wanna fuck it!